Ono to spadlo. Tak se nedá, že se přihlásí teďka. Přihlásíte se mi? Normálně to spadlo. Byl jsem vypnutý. Přátelé, mě to prostě vyplo. Já nevím, jestli to byla síla vaší energie, nebo co to bylo, ale poprvé se mi stalo normálně, že zhasl telefon. To jsem ještě nezažil. Prostě zhasl telefon. Vypl telefon, mám ho normálně nabitej, mám ho nabíječce, ale kamera udělala klik a vyplo to, takže se omlouvám. Bylo to zvláštní. Takhle poprvé přerušené vysílání. Asi moc energie. Asi jste moc vysílali úžasnou energii, která normálně dneska vypla vysílání. Většinou to jenom dělá výpadky malinké. Dneska se vám normálně povedlo těma vašima smajlíkama a lajkama úplně zhodit vysílání. To se mi stalo poprvé. Jako úplně tma na chviličku. Tady se vám omlouvám. Fakt jste vytvořili úžasnou sílu. Úžasnou sílu, která nás úplně na chvíli vypla. Takže dokončím to, že na serveru Lernia máte vlastně jak kvantové meditace, tak předobě návky na kurz hojnosti. Takže se můžete hlásit. Takže www.learnia.cz je tam kurz hojnosti, je tam kurz online kvantových meditací. Ty kurzy máte na pořád. Ty kurzy nejsou nějak ohraničené datumem, takže jak to pořídíte, tak to tam ten přístup budete mít. Takže jestli to budete dělat měsíc, rok nebo dva, nebo jestli to budete stokrát vracet, to je na vás. Ještě jednou se mluvám na to přerušení. Prostě jste geniálně posílali tolik sedíček, že jste prostě zhodili úplně vysílání. Jste fakt dobří. Takže podpořte nás, kvantové meditace i online kurz hojnosti máte opravdu za nadstandardní nízkou cenu. Budeme to držet, dokud ještě bude tahle karanténa. Ať máte možnost, ať máte hojnost, ať máte klid s meditací. No a tím, že v pondělí skončí denní meditace, tak startuje zároveň kurz hojnosti. Se Žolím doděláváme online kurz kvantového doktora, takže to vás čeká hned potom a i potom vypálíme už kvantovou sílu mysli. Jste skvělí, jak jste to dokázali zhodit. Ako si najdeme tě svoje vstupy do původného kurzu, na to tě Katarinko řeknu, napiš na info@quantumflow.cz, oni tě přepošlou ty přístupové kódy. Děcka, já se omlouvám, že nás to zhodilo, to bylo těma vašima srdíčkama, to se vám povedlo poprvé. A máte ještě nějakou otázku? Jestli má, tak se ptejte. Jinak moc vám děkuju za dnešek. Určitě budeme v kontaktu dál. Rozhodně spolu nekončíme tenhle náš nádherný kontakt. Budeme pokračovat. Takže pokud máte otázky, ptejte se. Zítra bude kvantová meditace na úplněk z Indiány. Ráno 9 bude úplňkově cvičit Anetka. Pokud máte otázky, klidně pište mi na můj profil Pavel Vondrášek, na můj soukromý profil. Dejte sdílet, jak naše stránky tady na Facebooku, Technika kvantového Tokometrixu, tak YouTube kanál a Instagram Kvantová terapie. Tak samozřejmě dejte odebírat novinky na našem webu kvantovaterapie.cz. Máte nějakou otázku, jestli chcete? Tím nám to přerušilo, tak jsem se tady k vám vrátil, takže pokud máte nějakou otázku, klidně se zeptejte. A pokud ne, já vám moc děkuju. Děkuju za dnešní gratulace, děkuju za dnešní improvizovanou meditaci, užil jsem to s váma. Zítra uděláme úplněk a Indiány. A taky budou zase otázky, takže pokud chcete nějaké speciální otázky na mě, tak mi je položte zase zítra hned na startu. Budete mít zase 20 minut na otázky. A to je zítra už je čtvrtek, takže v pátek už přivítáme Žolyho. To bude vykládání se Žolym, sobota taky. No a zakončíme to neděle, pondělí Monikou a Liborem. Ať vidíte i je, ať si můžeme povykládat právě o tom, jak vznikala třeba ta hojnost a jak vznikaly další projekty. O tom, jak Libor jako analytik, business analytik má pohled na kvantovku vlastně úplně stejný, ale vlastně z pohledu normálního, klasického analytika, materialisty.
Jak se dá vyléčit rychle alkoholismus, záleží, jak moc chlastáš a jak moc chceš se vyléčit. Je to vždycky různé. Veškeré závislosti jsou o tom, jak moc ten člověk chce. Děkuju za přání krásných snů, ale taky přeju krásné sny, protože je to přesně o tom, že tam tvoříme taky. Děkuju ještě jednou i tobě, Alenko, vám všem, co mi přejete k narozeninám. Moc vám děkuju, moc si toho vážím. Děkuju vám všem. Jak se budete dozvídat, že budou meditace? To je dobrá otázka. Meditace se budete... Proto říkám, dejte si odebírat Instagram, dejte si odebírat i tuhle stránku. Technika kvantového dotyku Matrixu. Vždycky vám napíšu, že bude meditace. Takže musíte dát like té stránce a nastavit si prioritní jakoby nastavení, že vás Facebook vždycky bude informovat o tom, když sem dáme nějaký příspěvek. A já vždycky dám jak na stránku, tak do storíčka, tady i na Instagram, případně na svůj profil, že budou meditace. Takže sledujte tyhle stránky. Sledujte Instagram a tuhle stránku Technika kvantového toku Matrixu. Vždycky tam dám informaci dopředu, minimálně třeba den, že bude meditace. Jo? Takže nebojte se, určitě vám to dám vědět, ale proto právě dejte like stránce a sledujte nás, ať můžeme vás o tom informovat. Ještě jednou děkuju všem za přání. No a přátelé, byť se mi s vámi nechce loučit, je na čase. Je na čase, abyste zase vyrazili do svých životů, takže já vám moc děkuju, abyste se měli nádherně. Děkuju vám za to, že jste všichni. Oel Gati Kameje, namaste, zřím vás, rodinu světla. Moc vám děkuju a těším se zítra. Zítra nás čeká čtvrteční úplňková meditace z Indiány. Mějte se nádherně. Nádherné ráno, poledne, večer, poledne mě posloucháte. Mějte se opravdu krásně a budu se na vás těšit. Tak se mějte hezky a zítra ahoj.